Ve dnech 17. až 21. února 2012 se pražský arcibiskup Dominik Duka zúčastnil v Římě kardinálské konzistoře, kde mu byly uděleny odznaky kardinálské hodnosti. Po návratu domů směřovala jeho první cesta do katedrály svatých Víta, Václava a Vojtěcha. Dominik Duka se krátce pomodlil u hrobu kardinála Františka Tomáška, jednoho ze svých předchůdců v arcibiskupském úřadě. Spolu s kanovníky metropolitní kapituly a dalšími kněžími se pak zúčastnil polední modlitby v chórové kapli. Před arcibiskupským palácem přivítali kardinála Dominika Duku zaměstnanci pražského arcibiskupství. Odpolední čase následovala tisková konference v prostorách paláce. Kardinál při ní hovořil i o své římské bazilice, kostele svatých Petra a Marcelina. Dobré odpoledne, pěkně vítáme. Od jednu periodu byla tato bazilika bazilikou pařížského arcibiskupa kardinála Listigéra, kterého jsem měl možnost uvítat zde v Praze, ale ne jako biskup nebo arcibiskup, ale jako zaměstnanec Škodovky a tajný dominikánský provinciál. Rovněž tak pro zajímavost v této bazilice byl jako kardinál také Pius IX., kterého mám v seznamu hierarchické posloupnosti. Kardinál Dominik Duka převezme svoji titulární baziliku v poslední listopadovou neděli o slavnosti Krista Krále. Za snímky baziliky děkujeme sestře Dominice Bohušové.